Dobrý den, já vás tady vítám. Dnes společně s paní Jun si připravíme velice oblíbenou korejskou rybu, která se nazývá gulby, neboli královská ryba. Použijeme toto nádherné balení a budeme ji opékat, přikryjeme pečícím papírem a bude to nádhera. Takže pojďme na to. Naší královskou rybu jsme si osušili. Připravili jsme si pánev, rozpálili na lidi do ní 1,5 lžíce oleje a rybu položili. A opékáme přibližně 10 až 12 minut. V průběhu opékání otáčíme a můžeme si také pomoct pečícím papírem, to proto, aby nám přebytečný tuk nesákal ven z pánve. Naše královská ryba už se nám krásně dopekla, dozlatová, dokřupavá, je to nádhera. Je úžasný, jsme si ji mohli udělat v celku, vlastně i s hlavou. To je paráda. Dozdobíme nakrájeným chili. A naše královská ryba je hotová a my s paní Jun vám přejeme dobrou chuť.